vázaný na tom, nebo ne, jenom na to stojíš, no. To jenom balancuješ. Počkej, ale on to má to prkno přivázaný k sobě, ne? Na šňůře. Na šňůře, no. ale... Jako vázání ne, to ne, ale... Ne. No binding. No what? No binding. Just a leash. Tak když to bude nějaká pořádná vlnka. Dneska to bohužel nevypadá na nějaký ohromný vlny. Vyzkoušet, jo? Tam budou menší vlny. Down there. You can try it. It's fun. Okay. Ty to nemajzne přes hlavu. Ty to neveme přes hlavu. Když takhle se v té vlně...